I've seen trees of green, red roses too. Co to je? České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Helena Štáchová. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Vojtěch Kostiha, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babidaby SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2016.